školní, tam je funguje. Táta se do ní pustila, ale jako dobrý zastalo. No. A jako ti česat? Jako chtělo by to, Pajuško, nikdy by nezašeli. Takový ten jeden normální hřeben. Normální hřebínek, ne karta. Jenom jedno. Kdyby tady se má prostě slaně, jak by se neměla takhle? Ne, obyč hřebínek, ne karta. Normální hřeben. Koupelně, tento je nápad. Ne, ten nevíš. To by se mi dalo dělat. Udělej i vlastně účastnička, až ukážu tu novou počítačku. Vidíš ten, že? Ty natáčej. To by šlo, ne? Každopádně šlo, ale já bych neměla to umluvit, no, víš, ale my právě ničím modlím. To má ničím modlím. Ale Nově je největší hajzl. Největší hajzl. No jako ti to říkám pořád, ty mě fotí. Ne, natáčím. Já ji